What's up, vítejte u dalšího videa, dneska jsem tady společně s Radkem. Čau Radku, ahoj. Čusbus, autobus, tady je Radius. Radek Hrádek, u Radek mikrofonu. Hrádek, yes, to jsem já, vítejte. Máme tady skvělou mapu, kterou si dneska zahrajeme a je to Čeburek skill test. I když to tak zatím nevypadá, Rady, tak jsem chtěl prostě tady použít trochu tvé národní hrdosti, víš jak, rozumíš mi. A zahrát si nějakou geniální mapu s Čeburkem, protože proč ne? Otázka je spíš proč jo, proč byste dělal, tyjo? Kalo, Čeburek je skvělý auto. A ty si to myslíš taky. A jo. Tohle byl bejt. Tohle byl bejt, ale to v pohodě. To je, jakože my jsme v klidu, ne? Jo, tak jako jsme v klidu, že jo. Já jsem profesionál samozřejmě už. No samozřejmě, už se z toho hodně jako naučil a to to fo. Tady je slepá ulička. Kam máš vět nahoru po tom kopci? Jo, ty jsi vážně profesionál, what the fuck? Ježiši, Rady, kámo, tady ty nováčci, kámo, sám nevíš, to někdy. Sám nevíš, ani nevíš, jak se ti to povedlo, okej? Okay? Ale to nevadí, máme před sebou ještě dalších 15 vole, checkpointů. Vole, ježišmarja. Já si musím vzít ten checkpoint, Rady. Máme před sebou ještě dalších 15 checkpointů, kde se budeš moc ukázat ve své plné kráse, Rady. Jo, já se na to těším. Jo? Určitě to půjde krásně, já jsem profesionál přece, jo. No samozřejmě. Jako zatím mi ujíždíš, ale to je jenom chvilková situace. Tak a já to vždycky můžu svíst na to, že jsem nemocnej. Jo. Tu výhodu. No, mám tu výhodu prostě. Tak jako já jsem taky nemocnej, ale trochu jinak. Víš. Nejsi? Ale jo. Hapču. Chápu, okay. Look, here's the thing. Listen, I'm gonna be honest with you. I'm kind of retarded. In that. Ježišmarja, kámo. Já tady jezdím všude okolo, říkám si, kam mám jet. Ho, dobrý. Nevím, proč tahle mapa jmenuje Čeburek skill test, když jakoby jsme skoro v půlce a ještě Čeburka nemáme, ale myslím si, že se nebudu muset ptát dvakrát, protože ta změna přijde každou chvílí. Jo, tamhle vidím transform. Poslední check a transform je na posledních pár checkpointů, takže předpokládám, že ta mapa začíná až teď. Aha, takže to bylo jakože haha, teďka si zajezděte s dobrýma autama a teďka se připravte na ty špatný auta. Ano, rovně ta cesta nebyla, zkusíme to tudy. Jo. Je to tudy, chceš poradit? Až budeš u toho checkpointu jít doleva. Yes, já už mám... tohle není Čeburek. Kamo, tohle je fake. Tohle není vůbec skill, to je s Čeburkem. To je nějaký jiný starý auto. Kamo, to je tak... Nevzal se Trollbox nějaký, kamo? To ne? To je tak troll mapa, pane bože. Ach jo. Tak jo. Ale. Doleva jsi říkal, jo? Jo, doleva. Nebo můžeš doprava. Záleží, jestli se koukáš jako nějaký pojetí, levá a prava se koukáš. Jakoby... co? Jak to tak myslíš? Ne, se koukáš z mýho leva, nebo z tvýho leva. Jak... okej, kámo, nevím, jak to teďka myslíš. Kámo, cesta není rovně, to ti můžu říct jistě. Ale je to doleva. Ale otázka, jestli to je doleva, z mýho leva, nebo z tvýho leva. Tyjo, ty jsi normálně filozof, kámo, ty jsi fakt jako... ty jsi zvolil špatný povolání normálně. Děkuju. Já si toho jsem vědomej. Naštěstí tady na YouTube se o tom můžeme bavit. Třeba s Tomášem v každém díle řešíme znamení. A zvěrokruhy. Horoskopy jaký, a tak. Jo, takhle. Já jsem si říkal, jaký znamení, tyjo. V jakém jsi znamení? Víš, že už nejseš jako to znamení, ale změnilo se ti to. Já jsem co je červenec? Rak? Lev? Červenec je lev. Ale tam to je nějak rozdělený, ne? Že to není úplně celé červenec. Jo, rak a lev, přesně tak. Tak já jsem v té první půlce, ty jsi v té druhé půlce, že jo? To já nevím. Kamo, měli jsme oba dva narozeniny v ten samý měsíc, jak... Kamo, možná jsi rak, možná jsi lev, já nevím. Aha, tak díkno. Je. Dobrý, jsem tu.
Jsem se zakecal, kámo, co se kvůli tomu vyletěl. Kámo, tohle je nejvíc fake čeburek skill test, který jsem kde viděl. My nejedeme s čeburkem, to je hrozný zklamání. Tohle je prostě úplný podvod. Uvědomuješ si to. Říkáš, že to je clickbait, jo? No, tohle je clickbait. Ty jo, na fyzi, jo, říkáš. Cože? Tady není fyzi. Já se ptám, jestli to je na fyzi, jako víš co. Jo, clickbait. Takhle, jako jeho styl. Fyzi no. Nedělá clickbaity. Jo, aha, jo. Aha. Tak to jo, dobře. What the fuck? Nic jsem neřekám. Já si právě říkám, jako už jsem se chtěl jako divit, že proč by fyzi dělal clickbaity? No, kámo. Fyzi? Nikdy. Jo, fyzi nikdy. Já si vedu celkem dobře rady, co ty? Jsem spadl před tím checkpointem. To zamrzí. To jako, já tady teď padám na úplně primitivní věci, protože se z nějakého důvodu nedokážu soustředit. Ale... No, protože jsi nemocnej samozřejmě, tak... Ano, je to tím. Kamo, to je samozřejmost. A, ty už jsi u mě. Kamo, tak to se zblázil. Ty nechceš vidět, co tady je. No. Teď to zjistíš. Je to nějaká... Kam, co děláš? Je to v pohodě. Já se napiju čaje, promiň, je mi nepříjemně. Z toho, co vidíš, to bylo jako... Kamo, teď buď hodně rovně. To je jediný, co ti poradím. Okej. Okay. Chápeš? Mňam, jak se říká u nás doma. Jo. Mňam. Mňam, Bobík, roztančí tě s kamarády, mňam, Bobík. To třeba už šťouchnout. Kamo, děláš si stranu, Honzo, respomni se. Já mám právo sedět. Kamo, blokuješ tady. Já mám právo sedět, Radion. Ta tady měla kufr. Víš. Fajn, dobrý, okej. Okay. Dobře. Ale jenom, že seš to ty. Děkuju. Konečně, ty vole. Se dostaneme někam dál. Ne! Tam je druhá, tam je to dvakrát. Ne. Jo. Ne, jako fakt. Jo. Kam, to je tak hnusná věc. Dobrý, pane, já jsem. Bože. Proč to ty věci existují? Dobrý, jsem tu. Dobrý, jo, už to vidím. To nebo... Tady to je po druhý, ale já už teď nemám čas jako... Ne, pěkně. Teď nemám čas se s tou bavit, víš jak, soustředím se. Jo. Ne. Jo, dobrý, já už jsem se bál, že do mě najíždíš. Kamo, tady to není dvakrát. Tady to je třikrát. Kámo. Ale pak už to tady není. Jenom třikrát, kámo. Jenom třikrát. Tak jenom třikrát, tak to je v pohodě. Jenom třikrát a konec. Třikrát a dost. Fakt. Kámo, proč jsi vybral tady tu mapu? Kámo, to je skvělý. Já to nesnášu tady. Kámo. A proč to dvakrát za sebou prostě. Yes, třikrát. Třikrát rady. Ne dvakrát. Třikrát. Oooo. Kámo, děláš si srandu, až teď jsem dostal čeburek? Na poslední dva checkpointy jsem dostal já čeburek? To ne, kámo. Já, víš co, já tady na to počkám, já budu pozorovat tvoje utrpení. Nice. Dobrá, Ne. Tady to stejný. No rush. Jo, jenom kámo. Chill. Ne. Prosím. Ne. Dokážeš se z toho dostat? Já tě můžu zkusit, jo, nemůžu. Ne, to nedáš. A ne. To už byl poslední skok, rady. Poslední. Kámo, ne. Už tam byl mě najel. No nic, no. Tak já jedu sem nahoru. A jdu se podívat, co je tu dál. Jaké jsou naše poslední dva opravdové... Čeburek checkpointy. To zvládneš, to není nic, co by si nemohl zvládnout, okej? Jako jo, ale kámo. Víš, jak se naštveš prostě.
Hodně. A pak to nejde a úplně seš ve stresu z toho. Jo. To musíš překonat, Rady. Seš silná a nezávislá žena. Pokud se teda tak chceš cítit. Excuse me? Did you just assume my gender? Pojď. Jdeme. Jdeme. Yes, další check. Kamo. Vážně, to je čeburek skill test s tím, že jakoby ta skill část není s čeburkem. Může mi tohle někdo vysvětlit? Kamo, doufám, že se teď bál, že na tebe spadnu. Kamo, jenom si představ, kdybych se prostě fakt rozjel a trefil se. Jo, tak jako by to bylo krásný, mňamina by to byla, těším se na to. Protože ty bys mi to neudělal samozřejmě, že ne? To pravda. Kamo! Kamo, viděl jsi ten trickshot? Nechci tě chválit za takovýhle jako hnusný věci, jo, ale bylo to pěkný. Co? Kamo! Takový trickshot, jakože sorry, ale hele, první mapa tím pádem byla taková jako rozehřívací. Já jsem chtěl jít s tebou obráceně, že první si dáme jako tu hard a druhou si dáme jako tu easy, ale změna, jdem na to, jedem do cíle. Ale proč? No já nevím, teď přijde teda ta... Počkej, jsi to nedal? Jsem si mal rozjel. Ne, prosím, rozjeď se. Kámo, asi bych se radši... To nevyjedeš, kámo. Ne. Musíš se respawnout a je to hodně rychle. Jakože play plyn. Kolik ti zbývá? 10 vteřin? OK. Ne. Rady. Ježišmarja, kámo. Já jsem skočil do toho cíle, protože jsem viděl, že seš přímo před ním. A ty to takhle skončíš! Mamma mia. Kamo. Nevadí, Rady. Budeš mít šanci ukázat svoji sílu na druhý mapě. Ne. Tak jo, Radku. Máme tady druhou mapu. Tohle je závod. Jenom já a ty, OK? Jen já a vy, to je bláhové. Snad mé vrásky vám nevadí. Teď můžeš ukázat svůj skill a profesionalitu. Tak jo. Tak jo. Jdu na to. Čeká nás 61 checkpointů, OK? Zase práce. To auto nezatáčí. Jo, tak jako, když to neumíš, tak asi já jsem. Jo, takhle. Já vím, že pro někoho zatáčení je docela těžká věc, ale tak... Jo, takhle. Ne, já jsem ti chtěl dát náskok, víš? Jo, já jsem ti chtěl prostě dát jako jump start. Já myslím, to je tím, že řídíš Mustangy, kámo. OK. To je, kámo, řidiči Mustangů si můžou napsat do životopisu, když ho vlastní díl než jeden rok bez nehody. Víš jak, to je úspěch, jo, velký. Přesně jako v léčebně ti dávají ty odznaky za každý rok, tak ve Fordu by ti měli dávat odznak za každý rok nehavarování svýho Mustanga. To by bylo krásný, to. To by bylo, svět by byl krásným místem. A já už bych měl dva odznáčky za Mustanga. Kamo, jak si máme dostat? Jo, dobrý, už tam jsem. Počkej, co, jako fakt? No jasně. Já jsem byl špatně? No aha, jasně. Jo. OK, chápu. Tohle auto je fakt strašný, ale. Kamo, tohle auto je úplně příšerný. A to počkej, až půjdeme na tu custom část, ke který teprve teď přijíždíme. Vidíš ji před náma? Jo. Tamhle nás čekají skákačky, oh yes. Kam, co tohle to má být jako to má být Kaje? Který autobus? To je podle mě Levante, Maserati. Co je tohle za další? Ne! Come on, ne! Ježišmarja, já to ani nevědu. Yes! Prosím! Ne! Kámo, potřebuji lehkýho šťoucha, nic vážného. Okej, počka, jsem si rozjet, ty vole. Ne, yes, já to mám, kámo, já to mám. Kámo, co to je tohle, co? Kdo tohle z toho vyšlí? Yes, jsem tu, kámo, mám další checkpoint. To je skvělá mapa. Oficiálně. Co je na to skvělýho? Jako, reál, kámo, já ten autobus nemůže vyjet. To auto, jakoby, tu rampu?
Kámo, co mám dělat tady s tím autobusem, tady na tom místě? Yes, oboje, to je to dobrý rozjetí. To je vončo. Jo. Možná ne, možná to není to dobrý rozjetí, co já vím? Já to nesnáším, tyvo. Proč tady je autobus, kámo, ježišmarja. Já jsem věděl, že tě potěším zrovna tímhle skill testem, Rady. Kámo, kdo si... Já jsi to věděl. Reálně, řekni, kdo si řekne, víš, co je fakt dobrý na skill test? Autobus. Podle mě, kdyby jsi tam jel rovně a ne na šikmo, mohlo by to tomu pomoct. Kámo, ani když jedeš rovně, tak to nemá dost jako power. Tak je jako lehce na šikmo, já nevím. Ale fakt jak, jako... Co to znamená lehce na šikmo? No jak jsem jel já z toho boku, ale pak jsem se srovnal. Yes! Jseš tam? A teď jenom plný plyn rovně. Plný plyn, plný plyn. Jeď. Snažím se, kámo. Nice! Dobrý, teď jenom vem ten checkpoint opatrně. A jedem! To je skill test za všechny prachy tohle. Kaudy, to je úplně skvělý skill test, what the fuck? Tohle je naprosto geniální. Ale ne. Ten autobus se nedá vůbec řídit. Kámo, dá se řídit naprosto skvěle. What is your problem, my friend? Jenom víš, co mě děsí, že teď jsme v půlce mapy a ty free checkpointy zmizely. A chybí nám 30 checkpointů. Tohle mapa bude zase na hodinu, že? Kámo, představ si 30 checkpointů tady v tom environmentu. Krásný. Ne, tady už je switch auta, to je dobrý. To je v pohodě, Rady. Nic se neděje. Co tím checkpointem spadnu, ježišmarja. O ne, já jsem chtěl s tím trochu jako wallride, to bylo nebezpečný. Dobrý, jsem tu, Rady, what's up, jak ti to... Ne, jo. Rady. No. Tady Transform. Teď máme školní autobus, chceš vědět, do čeho nás to dá? Prosím. Do cestovního autobusu. Krásný, mňam. Kamo. My vyjdeme z jednoho autobusu jenom proto, aby se nám naskytl pohled na druhý autobus. OK, let's go. Kamo, Radku, kde jsi? Strašný, to je strašný. Ty to je jednoduchý úplně. Kamo. A za chvíli tě čeká vysvobození od toho autobusu. Do druhýho, do krásný. No, ale je to vysvobození, je to jiný autobus. Ježišmarja, kamo, tady prostě už nejsou ty checkpointy tak zdarma. Tady jsou od sebe fakt daleko, tady je prostě třeba jeden checkpoint, jeden kilometr, nebo tak. Že k němu jako jedeš třeba pěkný dvě minuty. Okej, tady máme nějaký skokánky. Nic těžkýho, pojď. Vyrovnat, skočit. Najednou, nezastavovat, budu frajer. Na reflexi se hlavně tady, Budu frajer. Kámo, jsem ultimátní frajer, jakože sorry. Ale kdyby byla olympiáda jakoby v tom, kdo umí nejvíc stylově řídit autobus, vyhrál bych. V GTAčku teda. Jenom v GTAčku. Kámo, kdybys viděl, jaký jsem dal teď triček. Jako víš, beru zpět. Jakoby ta platforma jedna může prasknout, věděl jsi o tom. Jaká platforma nemůže prasknout? Může prasknout, protože to jsou kužely. Cože? Jo. To nejde. No tak jsi to zjistil, že to jde. Ne, to nejde, Rady. No zjistil jsem, že to jde. Ne, to nejde. Yes, konečně zase auto a checkpointy zdarma. Jo, Tomášovy trubky, pár Tomášových trubek, nic vážného, Rady. Tomášovy trubky umíš, ne? Jo, to jo, nejsem Tomáš, haha. Ok, nice. A teď jenom Tomáš, ok. Nastaví tam ten ear rape prostě na každý zbylý slovo, co Rady řekne do konce tohohle videa. Myslím si, že vlastně. Ne asi. Jako ten autobus je fakt špatný, jako nebudu ti lhát, je to nejhorší mapa, kterou jsem kdy jel asi. Ne. Já jsem viděl jednou na tvém streamu, jak jsi jel takovou mapu a byl jsi asi 30 minut na prvním checkpointu a byl to nějaký úplně primitivní wallride. Jo, myslíš, jo, tak jako já tu můžu mapu najít a můžeš si ji zkusit teda. Jo, klidně. Jo? Nemám s tím problém. Já se nebojím tady těch výzev. Jo, tak jo. Jako lidi tady dají 5 lajků a my natočíme video a to se bude jmenovat Radyho výzva. Jsem s tím v klidu. A život? Live? Jo, všechno ne, je. Ne. Co se děje, Rady?
To jsem přiletěl ten checkpoint s autobusem, jak se mi to povedlo, nevím. To auto nebrzdí a nezatáčí. Jenom jsem vám to chtěl říct. Kolikátej máš check, když smáčneš Y, tak ti to ukáže. Kámo, nevím, hraju na ovladači, tyjo. Jo, takhle. Myslíš, že vím, jak to funguje na ovladači? No ne, ale máš vedle sebe klávesnici. To se mi nechce klikat, kámo. Jo, takhle, chápu. To je moc daleko. Máš aspoň ten druhý autobus? Jo, to mám, já jako teďka jsem na těch skokáncích. Oh, jo, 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 tady, to jsi měl na první pokus, to bylo chill. Tak jsi velký frajeris, no, baro frajeris. Kámo, jenom jsem to dořekl, přeflexil jsem se, spadl jsem, nice. Okej, mám další checkpoint, easy rady, easy, kde jsi ty? Dám si tady jenom helikoptéru lehkou. Snažím se převrátit svůj autobus. Kam to jde to? Ne! Neříkej, že jsi zase před tím checkpointem a... Jo, kamo. To je ale smutný rady, to je jako... To je fakt smutný. Pane bože. Tady to je jednoduchý zatím, tady to je úplně, že piece of cake. Bych jenom rád řekl. Kámo, ten autobus je tak prostě... Co se děje, Rady? Začíná být tilted normálně. Ale proč? Kámo, protože ty autobusy mě štvou. Tohle je fakt jednoduchá mapa. Já se blížím k cíli. A neshledávám tady nic obtížného. Aha, tak jako... Hele, někdo je dobrý a někdo je špatný, víš co? Kámo, ale ty jsi dobrý, teď jsi to říkal celou dobu teď. Ale kámo, já jezdím jenom motorky, kámo, a auta, víš co? Počkej, takže příště bys chtěl dát nějakou mapu s motorkama, s baterou. Jako kde budou glidy a takhle. To Tomáš se přesně taky chtěl učit, no tak jo, jak to dáme společně. To není problém, Rady. Tak jako, nemám s tím žádný problém, jsem úplně v klidu. Ne, tak to je v pohodě, kámo. Ne, já Rady, jsem... fakt, jakože, nemáš se čeho bát? Ne, já jsem to přeháněl. Co jsi přeháněl, teď? Ne, kámo, já jsem přeháněl, to byl ne, vtipek. Ne, to by byla škoda. To byl nepovedený vtip, ne, kámo. A Rady. Nedělej. Rady, hele. Víš co, domluvíme se takhle. Hele, já teď vyjedu do cíle. Jo. Když tam stihneš dojet, no to nestihnu, tak to nedáme. Tak to nedáme. Aha, no, tak to je fakt férový. No tak ty jsi teda férový člověk, no. To dáme, že ne? Prostě, když tam stihneš dojet, tak to nedáme. A řeknu, OK, dobrý, je to muž na svém místě. Když tam nestihneš dojet, tak natočíme motorky s Radym a s Tomášem. Ježíš, co ty na to? Co ty na to? No tak jo, no. Tak. OK, to... platí. Jedem na to! Play Cred League. A jedem. O ne, o ne, tady jsem neměl jít play kredlík, tady jsem neměl jít play... Co? Ne, nic. Tady jsou jsi teda v tom jako... cíle nebo jako... No jako blížím se, čekal jsem, že tohle to bude efektivnější věc do cíle. No, oni tady jsou takový jako schody. A já jsem myslel, že prostě rychlost bude cesta. Takže výmluvy říkáš, jsou cesta. Ne, rychlost je cesta. No ne, to se to zní jako, že si vymluváš hodně. Kam, to se nestalo. To se nestalo. Dobrý. No. Dobrý, Rady, jsem tu. Nestalo to žádný úsilí. Absolutně žádný. What the fuck, proč mám stíhačku? Kamo, ne. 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 Kamo. Já nejsem v cíle. Já nejsem, ty do toho cíle budeš muset... Mě chybí 10 checkpointů. Ne, 6, sorry. 6 checkpointů. A dal mě to znovu před tady to skákání a dal mi to jiný auto, respektive motorku. Takže předpokládám, že teď budu muset dojet s motorkou a pak budu muset dojet s něčím dalším. Jo, samozřejmě, ano. Jasně. Není problém. S čím napadu teď s autobusem? S golfovým... golfovým vozítkem! Nemám problém. To se stane těm nejlepším. Ale ne, to tady čeká i na tebe. No takhle...
Hele, mě tady utápí von, že prostě se spamnu a to na mě utopí auto, tak jako to nejde rady. No, to se právě teď stalo dvakrát za sebou. Ne, to není to... možný, to není real. Jak jako to blafuješ. No, myslím si, že blafuješ. jako to není real. Kámo, až jedu do cíla a uvidím to, tak ti budu věřit. Já bych chtěl, kámo, člověku, který vymyslel tuhle tu mapu, normálně popřát všechno nejhorší, až ho najdu, kámo. Hele, já jdu do cíla, jdu se na to podívat, jak tě teda utápí tvoje vlny. Tohle to byla nejvíc strastiplná cílová rovenka, kterou jsem v životě zažil. Pojďme se podívat na Radyho a jeho vlny. Tak by to, kámo, prostě když, bože, počkej, uvidíš. Rady, myslel jsem, že blafuješ. A měl jsem pravdu. Měl jsem normálně pravdu. Každopádně lidi, slyšeli jste to. 5 lajků a vlastně Rady nedojel do cíle, takže děláme motorkou challenge. Vlastně nemusíte dávat like. Pokud nechcete, ani sem nedávejte like. Je to v klidu. My ten like vlastně ani nepotřebujeme, ok? Nula lajků a bude to. A dáme to, ok? Díky, že jste koukali, nedávejte like a vidíme se příště. Čau. Do that funky, dunk, baby.